Dobrý den, mě by zajímalo, když probíhá představení, tak do jaké míry je to připravený a kolik je tam té improvizace? That's a question for you. Okay. There is not so much improvisation, but I love improvise. Není tam toho moc, ale má tu improvizaci ráda. Tak my vám teď ukážeme, jak se s tou improvizací pracuje před představením a jak to potom vypadá v představení. Shall we do? Let's go. Improvizace neznamená, že si můžeme dělat cokoliv a kdykoliv. Vždycky, když začneme pracovat s improvizací, tak tam má nějaký nápad, nějaké zadání, anebo vycházíme z hudby, která inspiruje ty tanečníky. So what is improvisation for you? What it means for you? Do you like to improvise? A lot. For me it means freedom and also what body are able to do. Like to use the physicality. Yeah, I like a lot to use physicality, but then you teach me to be aware about the energy, to not use just in the first moment of the performance, but for me it means freedom. But do you prefer the improvisation than choreography? Yes, but how we create, it's different. It's mean that when we have the process, I like a lot to work with you because you leave me to improvise and then you give me some task, you are in front of me and then you say every time, okay, stop. Now? Let's set it. Because that's to je vlastně problém, jakoby, nebo problém to není, ale je důležitý u té improvizace si zafixovat nějak do toho těla tu paměť toho, co zrovna v ten moment děláte. Nemusíte si pamatovat přesně každý pohyb do detailu, ale co cítíte, když na to téma improvizujete. If I play just some kind of music or any music, you can just improvise. Yes, of course. Tak se koukneme, jak to vypadá jakoby v praxi. Necháme tohle úplně volně, Frančiska si najde nějakou hudbu a podle toho bude jakoby improvizovat. A pak si třeba zkusíme najít ještě nějakou jinou a já dám jí nějaký jako zadání to. Remind me this video you have on Insta from the field. Yeah. Má takový krásný video v louce. Frančiska má černý pásek z karate a je to její vlastně vášeň. A v jeden moment... How old were you when you had to decide dance or karate? Oh, I was 10. Když jí bylo 10, tak se musela rozhodnout, jestli bude tanec nebo karate. So let's... Do you have some other music to play? Yeah. I play music which you don't know. Okay. Just like this. Just because you know I like musician. All right. Já když vidím, jak tanečníci improvizují, tak mě to vlastně... Tak se mi chce vlastně tancovat. A to je takový jako ten talent, když ten tanečník má i tohleto, že vlastně dokáže v tom divákovi, ale i ve mně vlastně vzbudit tu touhu tancovat. I think now, teď já bych teda vlastně v takové konečné fázi ve výsledné formě ukázal, jak se to potom ta improvizace dostane do té choreografie a když se to celý připraví a naskouší, jak to pak může vypadat. So now we do a little bit of origin.
Oh, yes. Let's get ready. Okay. Let's go.